Tak krásné dobré ráno a vás zdravím. Dneska je pátek. Já se teďka akorát chystám do školy, protože tím, že učím vlastně i na prvním stupni, tak tam už teďka nějakou dobu chodím vždycky odučit angličtinu a jedu domů. Takže teď pak mám čajerek zubaři, taky tam vezu a pak se chceme jít podívat tady do toho hezkého zahradnictví v Chabařovicích. Takže vás vezmu s sebou, no a říkala jsem si, že už by bylo fajn vám zase udělat nějaký vlog. Takže vás zdravím a jdeme na to. Akorát na výletě, jsme na výletě a jsme tady tak jako zahumnej směrem na Teplice, Krupka, Dubí a tak. Takže jsem tady sbírala nějaký záběry do vlogu, sice teda na telefon, ale snad to nebude vadit a snad mě uslyšíte. Takže doufám, že se vám to bude líbit, je tady moc hezký. Já vás zase vítám u další části a říkala jsem si, že bych vás mohla vzít konečně na zahradu, protože jdu teďka zavřít foliovník. Tak než to udělám, tak vás vezmu sebou, tak se pojďte podívat, co tady je novýho. Tak, nebudeme si nic nalhávat, ale počasí stojí prostě za prd, jako jo. To je prostě největší tragédie letošního jara, že prostě počasí je, jaký je. To znamená spousta komplikací, spousta neudělaný práce nebo práce, která teda čeká. Takže to je takový jako nešťastný, no, ale tak aspoň tak. Můžete si všimnout, máme chatičku na nářadí, mám tady i slunečník a nahoře je foliovník, takže kdo mě nesledujete na Instagram, tak to nevíte. Takže určitě spoustu věcí vám teďka ukážu, protože si myslím, že je tady toho dost. No, tady je ten můj klasický záhon, kde už to všecko pořádně jako aspoň roste. To jsou a zvonečky z loňska. Tady tuhle tu krásnou kytičku jsem si zasazovala před nějakou dobou a krásně se už takhle rozrostla. Pak už jsem přenesla i kytky, vlastně, které jsem měla schovaný v garáži. Mám tady tu vanu, tu budu chtít napouštět, až bude hezky. A tohle jsou ty, no, fuchsie z loňska. Uvidíme, jak se chytnou, ale jako snaží se holky, uvidíme. No a levandule a tak, takže to je tenhle ten záhon, který jsem dala dokupy, snažila jsem se, a zase jsou tam všechny ty
proprietky a tak, takže vypadá takhle. A jinak tady tyhle dvě kovové věci, jednu mám z Lidlu a jednu mám z Kauflandu a mně se to tam prostě líbí, někomu se to třeba nelíbí, ale mně jo, protože je to taková jako další dekorace, já jsem na tady ty kravinky, takže toť tenhle ten kousek. Samozřejmě tady mám to naše plato na bazén, tam bude ten zelený koberec, který mám ještě schovaný. No a jediný, co ještě se zvládlo udělat, vlastně minulý víkend, tak jsou tady kamínky. To znamená, bude kus zase bez trávy, ale nemám to dodělaný, protože já chci ty kamínky vlastně i tady všude. Další kus, který se nebude muset sekat, protože my tady budeme dělat elektřinu, přivádět kvůli filtraci na bazén. Takže to se teďka bude dělat, takže až se to udělá nějakým způsobem, tak v tu chvíli já to vlastně celý tady takhle propojím. A všude tady budou prostě takhle tyhle ty kamínky a vypadá to hrozně pěkně. Mám z toho velkou radost. Vypadá to prostě mnohem líp, než taková ta divná tráva. Takže tak. A teď tady slyším Májovou. Čau Májo. Nazdar. Pozdravíš? Jo, velká válenda. No, tak a tady jsem se divila, protože to mám jahody z loňska. A normálně teda vydržely a ještě začaly kvíst, tak uvidíme. No a tady miluju moje macešky, já je prostě miluju. Krásný tyhle ty velký, úplně zbožňuju. No tak tady máme ten náš plac na sezení, tam můžete vidět novýho trpaslíka. Toho miluju úplně nejvíc, já jsem hledala hrozně trpaslíka. No a tady už to taky začíná všecko, pomalu a jistě. Růst. Oh, jsem si zašplhla. No, tady byly gladioly, jestli se nepletu, tak ty asi vypadají, že zase budou. Tady je další trpaslík. No a rododendron se rozhodl, že teda jako kvete. Tak to mám velkou radost. No a tady mám trošičku problém s tou vanou, protože prostě jak hodně pršelo, tak je taková bažinatá. Tak s tím budu muset něco taky udělat, no, uvidíme. A jsem smutná, protože ty, co jsem tady měla po boku toho oblouku, kytičky, tak ty to jako nedali. Takže budu muset vymyslet něco jiného, co bys tam mohla jako pnout. No, takže tak. To dvana a tady ty moje dva kroužky. No, tady můžete vidět, že jsem si pořídila foglíka z Lidlu, mi se strašně líbil, hrozně jsem si ho přála. Tak tady teďka takhle stojí. No a jiná, která slunečník, ten je úplně super, taky polohovací. A tamhle je ta chatička. A tamhle mám kolo, no je toho spoustu, tak jdeme dál. Tak, tamhle ten kus, s tím jsem ještě nic moc extra nedělala. Jediný, co tady vlastně můžete vidět, je to kolo, co jsem si udělala. To je postrejdový kolo, který ho chtěl vyhodit. Já samozřejmě jsem se ho nevzdala, takže jsem si ho vzala domů a nastříkala jsem ho bílou barvou. A dala jsem si tam také tyhle ty závěsy s kytičkama. No, tady. A ty mám teda z Kiku, tyhle ty kovový závěsy, ale už z loňska. No a pak tady mám tyhle ty dva zvláštní záhony. Neodolala jsem internetu, protože jsem potřebovala prostě ještě nějaký záhony, protože jsme toho prostě vybrali hodně, všeho možného. No a tak tady mám vlastně jahudky, jak můžete vidět. Vypadá to, že se jim daří, takže to mám velkou radost. Takže tady mám jahody. No a jsem sem nedávno dala cukety samozřejmě ven, protože ty nešly dřív. Tak snad, ale vypadají jako, že se jim bude asi dařit. Tak doufám, že se jim tady bude líbit, no. Protože cukety mi vždycky šly, tak snad to bude i tak. No a musela jsem čistit tady tenhle ten bok, protože byl chudák úplně celý zarostlej plevelem prostě. I přes tu folii to jako leze, ale šlo to rychle, tak naštěstí už je to dobrý. Už to nevypadá tak tragicky, jaký to bylo. Veď Májo. Jo a ještě nám tady rostou houby, jako jo. Takže ještě prostě asi prostě z té mulčovačky vylezly houbičky, tady tyhle ty. A já jsem koukala, ono se nějak jmenuje, nějaký smrš nebo něco. Ono se to snad jí, ale nějak se mi do toho nechce. Veď Májová, nechce se nám do toho. Takže to by byl tady tenhle ten bok, no. I s kolem. No a tady se to bude ještě řešit, já to chci zasypat, protože prostě jezírko
fyzicky a časově já to nedám. A bude se dělat i v ohniště a máme tam tu chatičku, kde já mám teďka nářadí, tak z toho mám velkou radost, protože tak hezky tady jako zapadá. Dvě soboty jsme ji stavěli a s mým pomocníkem, takže šlo to. Šlo to docela dobře, akorát byl příšerný plánek a bylo to všecko v němčině, což nechápu, ale je to tak, takže takovouhle chatičku tady mám. No a říkám, tady to všecko se ještě bude dělat, no, takže tady tak máte ještě pohled celkovej na ten spodek, který už se mi docela jako líbí. Až tam bylo ještě i ty kamínky, to bylo úplně super. No a jinak sekám, protože jak prší, tak je to potřeba, no. Tady jinak u toho oblouku druhýho, já tady mám, jsem si dala lapač, se mi strašně líbilo. A je opět v pohodě a je tam hezký, je to taky hezký, když fouká vítr. No a tady ta jedna růže popínavá mi tady vydržela. Druhá to nedala, nevím proč zase, ale tyhle se evidentně daří, tak to mám radost. No, tak můžeme pokračovat nahoru. No, začíná pršet, pecka. Co tady mám dál? Prosím vás, tohle to byl ten betonový záhon, jenomže on se chudák jako rozpadá z té jedné strany. Bohužel evidentně moje stavební schopnosti nejsou tak dobré. Ale vyřešili jsme to tak, že se takhle obložilo dřevem. Byla tady naše kolegyně a kamarádka se svojí drahou polovičkou, která je strašně šikovnej, a byli nám pomoct, takže mi to takhle obložil. A hrozně se mi to líbí, protože ono, když to není vidět, tak to vypadá fakt pěkně. A prostě jsou tam uvnitř ty tvárnice, ty se dají ale případně vyndat a pak se to dosype hlínou, no. A já tady mám brambory. Mám tady brambory a zasázeli jsme asi 32 brambor. A normálně se fakt chytly, já pak tomu nevěřím. Přitom jsem s nima nic nedělala a vlastně zalejvaný jsou hlavně z toho, když prší. Bude ještě jakoby přisypávat, oni se mají, aby měli ty hrobečky takový jako udělaný. A tyva, fakt prostě jako z toho. A mám je tady dole a mám je teda i nahoře. Čau Májo. Mája přišla zkontrolovat taky úrodu. No, ale největší kauf byl foliovník, prosím vás. Ten jsme stavili s mojí tetou a se strejdou. Ty mi s tím byli tady pomoct. A ten je prostě skvělej, takže vám ho ukážu. Foliovník teda celý vypadá takhle. Myslím, že je 2,5 na 4 metry, jestli se nepletu. Je to prostě kovová konstrukce, která má na sobě nandanou tady tuhletu folii, ten plášť. Má to takhle i okýnka větrací. Má to takhle jakoby vyndavací, vysouvací ten vršek. Nebo ty dvířka, takový vrata. A uvnitř to mám takhle udělaný. S tím, že my jsme pořizovali tady tyhlety paletový paletový ohrádky se to jmenuje, už vím, já jsem to dávala i na Instagram, s tím, že ono to takhle dorazí složený, je to jakoby dlouhý prkno, vy to jenom takhle jako rozložíte a máte prostě tady tu paletovou ohrádku, dá se to stavět i na sebe, jak to vidíte tamhle vzadu, a máte z toho klidně vyvýšený záhony. A tady tato jedna ohrádka stála asi 259 Kč, takže když si to spočítáte, tak máte úplně levný vyvýšený záhon. Jediné, co jsme dělali, jsme to natírali lakem nebo barvou, aby to vydrželo něco, samozřejmě, protože jak se to zalivá, že jo, je tam ta hlína a všechno, tak aby to něco vydrželo. No a pojďte dovnitř. Tak, rozhodla jsem se zkusit řetkvičky a evidentně se jim daří. Tady akorát mám takový nějaký volný prostor, jinak všecko, co se zasadilo, tam je. S tím, že my jsme ale kupovali, mamka vybrala takový ty proužky, kde jsou vlastně nasázený ty semínka. A vyšly z toho takové krásné řady, takže úplně super. Pak tady máme mrkvičku nebo karotku, tak ta prej tý to trvá. Tak uvidíme, jak na tom holka bude. Někomu prejde, někomu nejde. Tady máme špinát. Jinak já už jsem to říkala i třeba na Instagramu všude, vždycky, když takhle něco pěstuju, tak tomu dávám prostě afrikány, protože už loni se mi osvědčili kolem rajčat, že k tomu pak nejdou brebery, takže mám tam afrikány, těm se taky daří. Samozřejmě rajčata, my jsme jich nějak vzali moc, takže jsem na to zvědala, jak to dopadne. Ale mám i tady rajčátka, tady mám bylinky, kopr, šalvěj, mátu,
a tak, takže to mám takovýhle malej, aby se sem vešel. Dál, chtěla jsem zkusit okurky hadovky, tak ty se opravdu zvětšují, tak to mám ráda, že se jim jako daří, oni vypadaly chvilku tak divně, ale nakonec dobrý, já jsem na to použila tady tu starou konstrukci, co jsem měla na Ačokču, takže kolem tý se klidně můžu plazit. Pak mám hroznou radost těch salátů. Jsou fakt nádherný. Vypadají úplně božsky prostě. Fakt úplně, úplně krásný. Tak to mám obrovskou radost, že vypadají takhle pěkně. No. Mamka pak chtěla zkusit pórek a lahůdkovou cibulku. Tak to vypadá prostě jak plevel. Takže vůbec nevím, jak to pak poznáme, co a jak. Tohle to je určitě plevel. A je to taková střapatá tráva. Uvidíme. Uvidíme, jestli to vyjde nebo ne. No a poslední, a tady mám papriky. Oranžovou a červenou, jestli se nepletu. No a jelikož jsem ještě dostala navíc nějaký rajčata, tak jsme improvizovali. A ještě se sem dali troje rajčata. Takže mám spoustu rajčátek, ale to vůbec nevadí. Hlavně, aby se jim dařilo. Aby z toho byly pak dobrý rajčátka, protože není nad domácí rajče prostě. No, takže toť foliovník, normálně v něm takhle stojím. On krásně udržuje vlhkost. Je v něm teplíčko. A já ho samozřejmě vždycky zavírám, ale když je teplo, tak přes den ho otevírám, aby to tady dýchalo samozřejmě, protože nechci, aby se mi to tady zapařilo. No, tak musím říct, že z toho foliáku mám obrovskou radost. Že to byla skvělá investice a on teda ani nestál moc, protože mám čeho starý šťoura. Takže ta ho našla za hrozně dobrou cenu. Já si myslím, že stál něco kolem 3000. Což jako je nic extra. Jediný, co my jsme museli nechat udělat jakoby díru do země, aby ten foliák tam jako zapadnul, aby to bylo rovný, tak to jsme ještě zaplatili za to, ale jako stálo to za to. Plus teda do toho tady tyhle ty paletové ohrádky, do kterých jsem to chtěla, aby to bylo hezký. Samozřejmě by to být nemuselo, ale je to hezký pak. Plus já jsem chtěla ještě vyřešit teda tu zem, protože ta se mi jako tak nelíbí. Tak ještě uvidím, buď jste mi psali, že dáváte nějaký dlaždice, nebo jste mi psali normálně kačírek, že jste si nasypali do toho. Tak ještě uvidím, co vyberu. Zatím jako mokrý to není, je to v pohodě, ale takový jako nehezký. Tak si říkám, že ty kamínky do toho byly hezčí třeba. Takže to ještě, to zatím nespěchá. No, ale jinak mám radost, že to tady krásně roste. Jsem na to strašně pyšná. No, takže prostě foliovník. Skvělá věc. Skvělá věc. A mám z toho obrovskou radost. Teď to tady zavřu. A ať se jim hezky spinká, miminkům. Zeleninovej. Bye. Miau. Čau. Jak se máš? Miau. No jo, protáhni se. No jinak tady mám ještě takovýhle obří kůly. Myslím, že ještě jako využiju, protože jsem si tady u plotu vysázela keříky, jako rybíz a tak. Takže bych to možná tím ohradila. Tak ještě uvidím. Hlídej mají teda, jo? No a tady vidíte, že to je pak, když je to zavřený, normálně tady jsou ty cvaky, a je to také na zip, takže úplně jednoduchý, ale účinný. No a nad tím máme merunku a vypadá to slibně. Že jsou tam plody malý, takže tentokrát letos bude plodit. Doufám. No tady jinak ještě mám hlínu, která se musí odvozit. To je právě z té díry, kde je ten foliovník, která se hloubila. No. Tady nám roste šeřík. No a tam nahoře máme ještě nějaký dřevo a tam mám taky ještě brambůrky. Tam mám ještě udělaný políčko. Mám to přiblížím. A jsou tam taky brambůrečky, takže snad se jim bude taky dařit. No, jinak tady ještě random tulipánky, je tady ještě pivoňka, tak na to se těším, až bude kvíz, protože to je nádherná. No a ty šeříky teda nádherně voní. My máme ještě před barákem, tam taky ještě ukážu, ale hele, ty jsou prostě nádherný. Není nad tu vůni toho šeříku. Se vždycky těším, až to začne kvízt. Protože to je prostě nádherná vůně. Kdo taky milujete, tak víte, o čem mluvím, protože to voní fakt na dálku. Takže to je krásný, když to takhle kvete.
No jinak samozřejmě to není úplně jako všechno, že jo? Furt nás něco čeká, furt něco plánujeme. A jak jsem říkala, teda to ohniště. Potom zima byla teda krutá, takže se nám tady začala loupat vomítka zádu, ale teda brutal. Takže tenhle ten víkend, nebo příští, by měli dorazit hoši a začít na tom makat. Všecko sundaj a udělá se nová, protože to nevypadá hezky a bude se dělat vlastně i novej okap. Takže zase něco novýho. No a tady mám ten lapač, ten se mi moc líbil. Ten mám z Jumu, z toho e-shopu. Já ještě plánuju, vyjde video, protože mám od nich nějaký věci. A právě jsem si tam vybrala tady ten krásný lapač. Mám ještě jeden doma, tak musím vymyslet kam s ním. No, hrozně se mi to líbilo. Takže tak. No a ještě koukám, že tady začíná kvíst azalka. Vím, že to říkám správně. Furt se jim nějak nechce holkám, já se vůbec nedivím v tomhle počasí. To by se mi taky nechtělo, no. Tady krmítko, co se mi líbilo v obi. A chatička. Takže to si myslím, že asi tak všechno. Všechno, co jsem vám chtěla ukázat. Co novýho. Jak to zase vypadá. Veď má, jo. No a jinak tady ten bok vlastně, co jsem dělala, ten je furt stejný. Dost, protože jsem tady čistila tu mátu, protože ona byla úplně zničená. O, to je vůně. A krásně se tady úplně rozrostla. To je úplně geniální. No a tady mám meduňku. To mám taky radost. No, to krásně voní taky. Takže takovouhle velkou meduňku. A mátu, takže se těším, že si zase natrhám mátu a dopití, ale i ta meduňka je dobrá, takže to mám tady tak. No a jinak tamhle vidíte to, před barákem, šeřík, takhle obří, krásný. Jsou ještě nádhernější tyhle květy, jsou taky tmavý. No jinak tady bok je stejný. Bohyška se krásně také rozrostla. Já jsem se bála, že po ní a úplně má ještě snad větší listy, než měla loni. Tak tady mám motýlíkeř. Tady menší motýlák. No a tady jsou hortenzie a tady ty trávy různý. Ty jsem musela úplně ostříhat. A nádherně také se rozrostly zase, takže super. No, tady jsem dávala ještě levanduly. A zase trávy. Tady se pne, nevím co. No, a tady máme ten šeřík. Ten strom náš velký. Tak ten je úplně nejvíc. Nádherně voní. Takže tak, ještě vám ukážu ke zblízka. Zaostří se, no. Boží květy, fakt. Už jsem se nastříhala dneska, už jsem to nevydržela. Tyhle ty jsem tady zasázela jen tak jako na zkoušku. A jsou teda taky zvláštní, jsou nějaký ty papouščí tulipány. Ale jinak chudáci už jsou všichni odkvetlí, tak to je prostě škoda. Jinak jsou vždycky krásný. No jo, já vím. No. Si tady takhle hoví, veď? Na židli. Takže to by bylo asi vše.
Veď, Májo. Co ty na to? A začíná poprchávat. To nechápu prostě. To je počasíčko. Jdu za dět. No jinak, taky nějaký info jako pro vás třeba. Já jsem teďka byla dost v nečinnosti z jednoduchého důvodu, protože jsem vlastně dodělávala pedagogický minimum, který jsem si dělala ještě navíc po magistrově. A v pátek 14. jsem to konečně uzavřela. Takže mám hotovo a nikdy žádná škola už. Jenom ta moje pracovní. Takže to mám obrovskou, obrovskou radost, že to vyšlo. No a mezi tím se pracuje tady a tak jako odpočívá, nějak přežívá a žije. A tak, my jsme se vlastně vrátili do školy, takže je to takový náročný ten návrat, řekla bych, jak pro nás, tak pro děti. Mamka má špatnou reakci na očkování, takže je chudák doma, vůbec jí není dobře, ba naopak jí hrozně jako zle. A to měla teprve tu první dávku, takže budeme řešit, co dál. Protože jí to úplně jako oddělalo. A já jdu vlastně 31. května na druhou dávku, tak jsem zvědavá, ale jako mě bylo dobře. Mě akorát bolela ruka, takže to je taky v pohodě. No, takže tak, toť nějaký věci, co jsme zvládli. A já doufám, že už jenom to počasí bude hezký a hezčí, aby ta úroda mohla kvíst a růst. A bylo taky veselější. No, tak uvidíme. Jinak doufám a teda plánuju, že pro vás budu mít i další jiný videa, protože už ten čas na to konečně mám. Sice teďka se trošku dostávám zase z únavy, ale jinak si myslím, že už by to mělo všechno klapnout a ze sebe nějaký videa měly být. Plus samozřejmě tenhle ten vlog, takže doufám, že se vám bude líbit. Určitě mi dejte vědět, jak se máte vy a jak se vám video líbilo a zase brzo u nějakého dalšího. Pa, pa.